Ženeto, jsme na premiéře druhé série seriálu Iveta. Viděla jste první sérii? Pár dílů jsem zahlídla. A líbil se vám? Líbilo se mi to moc, ale je to spíš takové období pro moje rodiče než pro mě, protože já k tomu nemám žádný osobitější vztah. Takže řekněme, že úplně jako hudba Ivety Bartošové nebyl váš šálek kávy. Tak já jsem taková příliš brzo nostalgická, takže se dá říct, že je to i něco pro mě, ale rozhodně je to spíš pro věkovou kategorii mých rodičů. Vy jste dost markantně změnila vizáž, schodila jste svoje blondětý háro. Jaká vlastně byla reakce vašich spolusoutěžících, se kterými jste se setkala po návratu zpět do Čech? Je to hrozně zvláštní, ale vlastně jsou z toho všichni hrozně nadšený. Takový Matěj, který má rád krásný, dlouhovlasý, trošku udělaný holky, tak řekl, že teď se mu líbím o mnoho víc, než jsem se mu líbila předtím. Takže asi to má úspěch. No a možná ještě, jak je na tom Matěj? Umělý prsa by to chtělo, ne? Jo. K tomu, aby jsem se líbila Matějovi, by to chtělo ještě umělý čuča, ale tím, že jsme přátelé, tak myslím si, že můžu zůstat taková, jaká jsem. I když kdyby byl nějaký jako umělý čuča, tak bych o tom popřemýšlela. A tak oni ty Instagramy, že jo, třeba nějaká spolupráce kápne, že jo? Mohla by jít, jenom jsem taková ještě pade na pade, ještě pořád nevím, jestli přírodní krása, a nebo jestli by to chtělo prsa, kdo ví. A právě když jsme u toho Instagramu, tak přeci jenom asi fanouškovská základna se strašně rozrostla. Už proběhlo třeba nějaké pozvání na rande od někoho z fanoušků? Musím přiznat, že můj Instagram je úplně jinde, než když jsem odjížděla, a je to hrozně krásný. Mám tam neuvěřitelnou podporu. Nějaký ten hejt se tam taky najde, ale ten máme víme kde. A pozvání na rande tam jsou, ale většinou jsou ve smyslu Žaneto, jsi fakt krásná, pojď se mnou na rande, teda jestli nechodíš s tím Tomášem, to by jsem byl fakt smutný. Bavilo by vás vlastně jako, nebo naplňovalo by vás dělat jako influencerku, protože přeci jenom vaše zaměření bylo, vy jste dělala vizážistku, ne? Takže je to vlastně takový jako víc umělecký, i když chápu, že ta propagace je důležitá, ale jestli je to něco, co by vás vyloženě jako vnitřně naplňovalo? Já si myslím, že sociální sítě jdou dělat jinak, než jak jsme zvyklí, a já je vlastně vedu pořád stejně, úplně stejně, jako než jsem odjížděla, pořád tam dávám ten kus sebe, což spoustu lidí mi nevěří, že jsem fakt takováhle, jak se prezentuju, ale já to umím jenom tak, jaká jsem, takže zkouším to přes moji přirozenost, zkouším to tak, aby to nebylo na sílu, a samozřejmě ten Instagram se rozrostl a s tím přicházejí různé nabídky, spolupráce, a snažím se, aby to nebylo toxický, aby to nebylo moc na sílu, a uvidíme, všechno je otevřený, můj život teďkon je zase o kousek jinde, než byl předtím. A vrátila jste se potom zpátky ke svojí původní profesi? Tak pracuji teďkon střídměji, než když jsem odjížděla, protože pořád ještě máme spoustu dotáčení se Survivorem, ale už jsem začala pracovat a já to mám ráda, mě to baví. Samozřejmě jsem otevřená všemu, co přijde, myslím si, že člověk může dělat úplně cokoliv, kortmik 23, a jsem zvědavá, co mi to všechno ještě přinese. A když vlastně takhle jste se stala mediálně známou osobností teďka, tak jsou tam třeba, co se týče té vizážistiky, jsou tam nějaké nabídky třeba i, já nevím, spolupracovat s nějakýma časopisama, nebo s televizí, nebo tak? Přiznám se, že ještě zatím takovýhle nabídky nepřišly, zatím mi přišly jenom nabídky na propagaci nějaký kosmetiky a takovýchhle věcí, ale nebylo to zatím nic, co by mě zaujalo, ne, že bych mířila přímo jenom na Chanel a Dior, ale zase si myslím, že je důležitý si udržet nějakou svoji hodnotu a nezaprodat své jméno. A co jste se vlastně během té soutěže naučila o sobě, co teďka můžete vlastně využívat pozitivním slova smyslu ve svém současném životě? Myslím si, že jsem se především utvrdila v tom, že je důležitý věřit sám v sobě, sám v sebe, a měla bych se naučit mluvit, to mi taky ještě pořádně moc nejde, ale došla jsem k tomu, že jsem vlastně jako fakt super a je hrozně důležitý být sám s sebou v pohodě a mít lidi, kteří vás mají rádi a vy máte rádi je, protože to je základ všeho, a že i když si myslíte, že si neporadíte, tak si vždycky poradíte. Tak v tom případě si poradíte určitě i s tím Tomášem, ne? No tak my s Tomášem nemáme asi si spolu co radit. My jsme spolu za dobře. No a tak něco se tam rýsuje mezi váma, nebo ne? Jak to je?
No, tak přemýšleli jsme, že se vezmeme a pořídíme si 5 dětí, ale zatím to necháme tak, jak to je.